Víte, přestože jste dneska vedli po prvním poločase 1-0, nakonec je z toho remíza 1-1. Jste s ní spokojení? No, tak spokojený, asi jako my jsme byli spokojenější za výhru, no, ale jako asi, když jsme viděli ten druhý poločas, vlastně, že Slovácko mělo víc ze hry, zatlačilo nás, takže asi jako taky ten gol asi bylo toho vyústění, že jsme čekali na něj, že jsme za tu pasivitu a tady to. Takže asi, když to vezmeme, tak já nevím, asi zasloužená remíza, no. Čím to bylo, že vás Slovácko zatlačilo? Tak já nevím, no, tak to je vždycky takhle, že vlastně kdo vede, tak se byť jakoby nechce, ale stáhne se prostě, oni jsou mentálně nahoře a my de facto jakoby bráníme, snažíme se samozřejmě nějakým stylem aktivně nebo tady to, ale těch centrů a všechno tady to, těch střel a tady to tam bylo spoustu, takže říká se, že by to prostě mělo jednou tam zapadnout a to se jim povedlo, byť jako z penalty po ruce a tady to, teda byla samozřejmě jasná, jo, ale to byla spíš jako taká i trest, no, jakoby za nás a jakoby za tu pasivitu, jak jsem říkal. Vy jste otevřel skóre utkání, ale co to bylo za kop? To byl klasický volej, jako no. Ne, levačka už šajtle přes nohu. No tak já jako na tady to mám jako trošku opačně jakoby ty nohy, že vlastně jsem pravák, ale tady to dělám všechno levačkou, takže pro mě to byl jakoby de facto normální kop, kterých v tréninku mám nebo v týdnu mám jako několik, takže samozřejmě jsem měl štěstí, že tak krásně zapadlo. Ale jako jsem rád za to samozřejmě. No. Přestože tady byly minusové teploty, tak jste se radostí, samoradostí položil na zem, udělal jste andělíčka, pak se toho litoval? Ne, nelitoval, nebo jako tak trošku litoval, protože při tom andělíčku jsem přepál tam pospu kolíkama, jsem to úplně cítil, že jsem ho přejel a on pak říkal, že má urvaný kotník, jo, ale to byla taková improvizovaná oslava, že vlastně tady tomu celému prostředí, tady ty situaci, takže dobrý, jo. Poslední otázka na ty podmínky, jak se hrálo? Tak hrálo, jako tak jsme se to vyzkoušeli minulý týden vlastně v Karviné, nějakých 60-70 minut nebo takhle, takže jiný to nebylo, možná to bylo ve výsledku lepší, protože tady je fakt super tráva, která si s ním poradila, chlapi si tady mákli, takže to připravili super, no.